výdech. Pojď v klidu, dýchej. Výdečku. Pojď v klidu, drž si ten bod, dobře. Pojď. Si to tempo, v klidu. Pojď. No, pojď ještě. Pojď ještě. Pojď, Braši. Pojď. No, dobré, a pojď, v klidu, pojď. Dýchej. Pojď. Jeď. Dobře, běž. Jeď. Pojď, v klidu, dýchej. Pojď, Braši. Pojď, teď doleva. Pojď v klidu. Pojď. Polož to dobře, pojď. V klidu. Odpočin, pojď. V klidu, pojď, výborně. Pojď, Braši, pojď, výborně, pojď. V klidu. A chyť ho pevně ho chyť. No. Pojď, Brašín. Rovně, pojď, Brašín. Pojď, Brašín, víc doprava, dobré, pojď, Brašín. Klidu. Dlouhé. Dýchej, Brašín, v klidu. Pojď. Výborně, pojď, drží se dobře. Je to dobré, pojď. Pojď, Brašín, dobré, drž ho, pojď, Brašín. Pojď. No. Pojď, toč. A dýchej hlavně. Dýchej. Pojď, Brašín, dobré, drž ho. Pojď rovně a pojď. Pojď ještě, kousej, pár metrů ještě, pojď. Drž to. Drž ty ruce. Klidu. Máš 2 metry ještě, pojď. Jeden. Běž. Pojď, dělej, pojď, Braši, v klidu. A dýchej.